Můžeme dát poslední rubriku? No, asi jo. Je to rubrika, Spendo, nevím, jestli to znáš, je to rubrika Pikošky. To vysvětli, no. To nejsou... Neznám. Tady měli... To asi nevadí, on ta show není moc známa. Akorát právě přítelkyně se na mě směje, jak jako, tak to jsem zvědavá. Ne, ale on... Ale je tam naschvál ta ilustrace těch paprik, protože někteří hosti pochopili, že to bude něco o drogách, ale to tak není. Z toho Pikošky jako otázky na tělo, takový... Tak pojď. My jsme skoro chtěli jako intimní, jo, ale to jsem zase nevěděl, kam až můžu zajít. Ale jo. Pojď, jsme se neznali. Já se nestydím, všichni prostě ví, že mám velký penis, takže pojďme na to. Tak to vlastně u bubeníka to zaujalo úplně nejvíc. Ten bubnoval ještě dřív, než byl potlesk. Přesně, on si řekl, tak ten byl dobrý. No. Tak máš dalšího fanouška. Tak to teď ty naše Pikošky budou úplně trapný po tomhle. My jsme si řekli, to je ten podnikatel, na něj nemůže nic tvrdýho. Jako mohu se zeptat jako na číslo, ale to ještě moc. Hele, tak za kolik jsi prodal Galard? Jednotky milionů korun, víc než jedna, méně než 10. Tak dobře, takže se to je kolik teda? Fungují Pikošky. Pikošky jsou konkrétní otázky na konkrétní odpovědi na ty otázky. Podívej, je to kampaň. A za všechno může Kalousek. Jdeme dál. Já proč? To je tak tajný teda, jo? Je to samozřejmě aj v zmluve, že ta cena není verejná, zároveň skládala se jakože z několika různých parametrů. No tak to bude ta Pikoška, že porušíme tu smlouvu tady, ne? Jo. Jako mě by se líbilo, když už si řekl, kolik peněz si jako prošustroval, ty 3 mega, tak kdyby si taky řekl, kolik peněz si vydělal, aby to mělo balanc, tak řekni. No tak aha, tak já vám řeknu, že pak jsem zase v jiném projektu prodělal 8, tak si to dopočítejte. Tak. Jo. Ale potřeba bych tvoji kalkulačku. Složitá matika. Prostě je to všechno v jednotkách milionů korun, prostě pořád je to malá hra, jako nic. Jako pořád je to takový jako low level. Ale já jsem se chtěl ještě zeptat jenom... Nevím teda, jestli to je Pikoška, ale proč bych si měl třeba udělat účet u Český spořitel, když tam po mně chcete prachy, když jsou jiný banky, které jsou zadarmo? No. Teď dělej zákazníky šťastnýma. To je dobrá otázka. Já ti řeknu, proč by si měl mít účet například v privátním bankovnictví České spořitelny, protože ho má úplně nejlepší. A teda je pravda, že... Já většinou dělám jako pro segment jako Erste Premier, to jsou zákazníci. A tady jsou normální lidi, my prostě proč? Máme normálně, platíme 90 takhle, korun ano, za měsíc. Proč byste si měli, takhle, proč? Protože když v Airbank najednou začnete vydělávat hodně, tak pro vás nic neudělají. Ale my vyděláváme málo, teďka. Jo. A proč v té České spořitelně ten účet otevřít? Ale viděl jsi ten košíček? Tam by asi Česká spořitelna se ze mě moc jako netpoto. Proč si otevřít účet kvůli 300 korun, který jsme dneska vydělali? Ale aha, řeknu takhle, kdybych škudlil každou korunu, tak si otevřu účet tam, kde je všechno zdarma. Ale jelikož se k prosperitě nedá prošetřit, tak v momentě, kdybych začal přemýšlet nad tím, že potřebuju kvalitní služby a dobrého bankéře a tak, tak bych šel právě do České spořitelny. A co třeba komerčka? Prosím? Co třeba komerční banka? Ta je úplně nejhorší ze všech. Fakt jo. Sorry. Jako komerční banka je úplně nejvíc zastarala ze všech, má obecně mnoho jako takových nejslabších parametrů, ale já ji nebudu poškozovat, protože nevím, kdy mi co nabídnou, takže... Správně. A já bych se ještě zeptal úplně na závěr možná takovou dvojotázkou. Co bys považoval za svůj největší úspěch v životě a zároveň největší fuck up? Za můj největší úspěch v životě? Považuji, že mám kolem sebe mnoho skvělých jako kamarádů a lidí, na které se můžu spolehnout. A vím, že kdyby bylo úplně nejhůř, takže jsou prostě desítky lidí, za kterýma můžu přijít a vím, že mi vždycky pomůžou, stejně jak já bych vždycky pomohl jim. A myslím si, že tenhle ten typ vztahů je v životě jako k nezaplacení. A co byl můj v životě největší fuck up? Úplně největší. Už to řekni. Teďka nevím, jestli se to vstával. Největší.
Já si myslím, že můj nejhorší fuck up bylo, jak dlouho mi prostě trvalo přijít na to, že mám prostě tu nejlepší holku na světě, no. Tak. A trvalo ty mi to, no. Ty jsi obchodník každým co. To je to, no. To nebylo ani pik... Ale ty jsi... Já si pamatuju na fuck up nice, že jsi nějak, než jsi odletěl na tu cestu, tak jsi nějak to jako se svojí přítelkyní úplně nevyřešil dobře, ne? Jo, to, tak to byla moje bývalá žena samozřejmě. Žena dokonce. A to jsou pikošky, jo, víš tak, co? Tak samozřejmě, aha, já, jelikož mám velmi vysoké tempo, tak jsem toho stihnul hodně. A mně se hrozně líbí svatby. Tak si řekl, já si to vyzkouším. No ne, tak jako, protože jsi řekl jako šup do toho a určitě nebyla poslední, takže... Počkej, teď... Ty to pohřbíváš zase malinko s tou přítelkyní.